Vítejte u dalšího dílu ze série Minecraft Hardcore a co se nám děje, no tak jsme na otevřeném moři v lodičce a vypadá to, že každou chvíli umřeme, no. Tak takhle na tom jsem aktuálně já a mezi tím vám můžu říct aspoň, co se stalo, no nestalo se skoro vůbec nic, jak jsem slíbil. Tak ne, jsem nedodržel a sice jsem vám slíbil, že už bude ta farma na pšenice, která, a můžete vidět, tak je zatím v takovémhle stádiu. To je fakt skvělý. A co se stalo jinak, tak nic. Ano, doopravdy se nic nestalo. Až na to mi zombík ukradl vejce a to je asi tak všechno. Nic zajímavějšího se doopravdy nestalo, vypadá to hodně nudně. No, šlo by to i líp, kdyby to bylo rozehraný, ale to je jedno teď, protože mě napadlo udělat zoo, což je skvělý, protože já ani botanickou nemám dodělanou, mám tady miliarda plánů, ale žádný z nich nemám hotovej, bude to trvat tak třeba 3 roky, než nějaký z těch plánů udělám. Ne, ovšem to bude rychlejší, ale... Vostoskok 1108 spí v dobrý posteli. Spí. Herní čas poskočí vpřed až k úsvitu jedině. Fajn. Jako, není to nic úplně nejlepšího, to je debil. Hurá. Takže, mám tady 16 vajec, což je dobrý. A hledám tady všude cukrovou třtinu, abych měl na dort, protože bych si chtěl otevřít i stánek s dortama, což je věc, která se taky nestane. Protože opět se určitě něco stane a posere se to. Ale mezi tím bych v dnešním díle chtěl aspoň vybagrovat to celé místo, kde pak budu mít ty pšenice. Aktuálně v reálu je neděle, u vás je pondělí, já v 5 vyjde to video, to je 5 ještě není, je docela ráno, ne úplně ráno, ale jde to. To je věc, kdy je někoho zajímala. Dneska vydám rovnou si přetočím 2 videa, i to na středu si přetočím, protože když se asi dokopu k Minecraftu, nevím úplně. Jo, tady už roste jinak to všechno, dobrý to je. Teď mi nic nepovyrostlo, protože jsem prostě línej hrát na tomhle Minecraft hardcore. To nějak... Tady moc nebaví úplně, ale určitě se zpátky od toho dostanu, když budu postupovat takhle s tím vším. Počkat. Takhle to bude rychlejší. Já to teda tady všechno smažu, aby jsme mohli zase normálně sázet ty... No prostě, aby jsme tady měli to políčko normální. Který se bude hodit k výrobě dortů. A všechno je to kvůli tomu dortovému stánku, který taky mám rozpracovaný. Mám ještě botanickou rozpracovanou a zoo bych později chtěl začít, ale nevím, jestli se k tomu dokopu. Nevím, kolik epizod mi všechno bude trvat, ale určitě to nebude během třeba 5 epizod, bude to mnohem díl. Jestli už maloun mi vyrost, dobré. Ty, jak teď mám většina farem tady, tak se mi to mnohem líp hraje, protože když prostě chci, tak můžu jet sem. Já jsem si tady chtěl namnožit i ovečky, když už jsme tady. A jich tady bylo víc, protože tady budu mít teď svoji množírnu, tam to byla společná, tady to bude konečně moje množírna. No a... Takže takhle to všechno je zatím a... Budu se snažit, aby už... Tady toho bylo víc, když jsem se koukal na první epizodu, tak to zase jsme to udělali docela dost za těch pár epizod, ale ne až tolik, kolik jsem myslel, že bychom mohli to stihnout. Ale mě štve teď, že jsem to vůbec nehrál, to je žádný pokrok nebyl, protože prostě to není čas už moc teď. Ale to nevadí, protože teď už se zvracím a budu hrát určitě déle. Já se kouknu mezi tím, kolik trvá tato epizoda, no 5 minut, je krásný, zatím dobrý. To jde. Já bych to tady celý
ještě udělat v této epizodě. Tož nevím, jestli se mi povede. Asi bych se chtěl vrátit k 10-minutovým epizodám, ale zase ty kratší, protože ty 10-minutový by byly třeba, jakoby nebyly v neděli, zatímco tady budete mít jeden den bonus. Sice to bylo celkem méně minut, ale zase by v tom byly, i jiný výhody, by třeba byly taky větší pokroky v těch videích, než. No a prostě to bylo taky, přijde mi to taky lepší, no. A už to skoro jsem celý skutal. To je dobrý. Nevím, co budu dělat s tím všem kamenem, přijde mi to strašná škoda, to je to zatím všechno ukládám do čestek, ale nevím, co pak s tím můžu udělat, mě napadlo pak nějaký kamenný ohrady do týzo právě, že bych si tam vyrobil, ale ještě úplně nevím, co s tím dělat. Protože jako mám tady to doopravdy hodně. Myslím, že tam to jako spotřebuju toho strašně málo na to. Že to radši budu těžit kamenem. Tady je tam měď, ta taky nevím čemu. My zatím bude, ta fakt je i normálně k ničemu a teď v hardcoreu to je jako úplně něco nepodstatného. Tady to tady dokopám a ukončím asi epizodu. A v další epizodě už si s tím mám vyhráno, že jsme ještě v téhle epizodě. Jež to radši až v té příští. Tak tohle bylo asi všechno pro tohle video, kouknu se jak dlouho. No, 7 minut, tak tady to je vše a zatím čas.